numero... A komu uteklo dítě? A komu uteklo dítě? Zajde plat, štát numero 593, Helmut Brecht, Peter, Audi Quattro, Centpunkter, Nemisto, Helmut Brecht, Peter, Audi Quattro. Tríte plat, štát numero 593, Rasmus Simon, Subaru. Zložíte na Tríte plat, štát numero, Freundung 88, Resen Herbert. A on tríte plat, štát numero 102, Christian Dippold. Je než robí to česky. Takže třetí raz Simon, čtvrtý Resen Herbert a pátý Christian. Já mám udělat pati.